dnešním videu se spolu podíváme do jižní Indie, konkrétně do státu Kerala. Oproti severní Indii je tady úplně odlišná kultura, lidi i příroda. Takže pojďte se mnou podívat, jak jsme v téhle oblasti Indie strávili pár dní. Základní otázka byla, jak se po Kerale budeme přesunovat. Trochu jsem pogoogloval a narazil jsem na diskuzi, kde bylo uvedený, že za žádných okolností byste si neměli půjčovat vlastní auto a sami řídit, protože doprava je naprosto šílená a místo toho byste si měli raději zařídit nějakýho private řidiče. No a tak jsme si půjčili vlastní auto a vyrazili jsme z města Cochin prozkoumávat krásy Keraly. Tak jo, a tak jo. Vyrážíme. Tak jedem. Takže půjčování aut v Indii se opravdu neobejde bez problémů. Už hned na začátku, my jsme vlastně nic neudělali, ale řidič nám přivezl auto, s kterým před nějakou chvílí naboural a zároveň rozbil zrcátko. Takže samotný to zrcátko není problém, ale problém je, že se to hýbe tam a zpátky, takže vůbec se s tím nedá jet, tak jsme tady v místním autoservisu, který se jmenuje FCC Motors a tady se to jdeme pokusit nějak spravit, no. Takže ujeli jsme 500 metrů a už první servis. Já myslím, že to je velmi úspěšná jízda zatím po Kerale, po jižní Indii. Vítejte na jihu Indie, ve státě Kerala. Je to obrovský kontrast oproti ještě včerejšku, kdy jsme se nacházeli ve státě Uttar Pradesh na severu Indie, ve městě Varanasi, protože v tom státě bydlí asi 240 milionů lidí a v tomhle státě bydlí kolem 35 milionů, ale hlavně ta příroda a celá ta kultura, ty lidi, je to tu úplně jiný, protože jednak tady všude kolem je takhle zeleno, pěstuje se tady čaj, káva, tohle za mnou je zrovna čajová plantáž. Zatímco na severu se mluví hindsky, tak tady se mluví jazykem Malayalam, který je úplně jiný, navzájem si vůbec nerozuměj. Tak si přečteme dnešní noviny tady z Keraly. Super. Je to prostě totální kontrast. Že takhle člověk vidí, jak je ta Indie naprosto obří a co všechno v jedné krajině je možný vidět. Další den jsme vyjeli do oblasti kolem městečka Munar, kde se nacházejí ještě větší čajové plantáže. A abyste se ještě víc naladili na jeho indickou atmosféru, pustím vám k tomu nějakou keralskou písničku. Tady si jdeme koupit kokos zase tady v místní kokosový prodejně. No a po několika hodinách hodně pomalý jízdy jsme dojeli do Munaru. My jsme právě sjeli na takovou malou odbočku do čajových polí a tady za mnou můžete vidět takový krásný už trochu odlehlý čajový plantáže a vlastně proč jsme sem zajeli? Protože my jsme z hlavní cesty viděli z kopce ze zhora, jak tady spousta lidí bere, sbírá čaj,
Tady jsme si řekli, že zkusíme nějak tam dostat, abychom je navštívili. Ale tady jsme skončili u takovýhle cesty, která nevím, jestli je moc jízdná. Tady jeden nějaký jediný baráček s nějakým člověkem, se ho ptali, ale vůbec nerozumí nic anglicky. Takže jenom tak rukama, nohama, nějak se prostě zkusili, že půjdeme tam nahoru. Ale tady je to fakt prostě, tohle je nádhera. Takže právě jsme tady zastavili na kraji cesty, protože jsme si všimli, že tady asi točí nějaký bollywoodský film, tak se tam jdeme podívat. Jsme tady přímo s režisérem filmu. Tady připravují rig na auto. Vypadá to jako nějaká pěkná akce tohle. How is it called the movie? What's the name? Satam movie. Ah, okay. It's an horror. Okay. Yeah. Okay. How many movies you have made already? Already I have did 6 movies. 6 movies. Very nice. Wow. Thank you. And which camera do you use? Which camera? Sony Venice. Wow. For the rickshaws, we are using FX3 and. There's FX3. Okay. Thank you. So maybe we will watch the movie. Okay. Thank you. Thank you. Big success. Wish you. Okay. Thank you. Bye. No, takže jste mohli vidět sami, právě tady začíná shoot nějakého hororového filmu. Používají kamery jako Sony Venice, FX9, FX3 a zrovna tady dělají nějaký car rig na auto a jdou natáčet nějaký první sample scény. Tady jsou v Munaru v této oblasti 8 dní, no a někdy v srpnu bude tenhle film ready. Takže mluvili jsme přímo i s režisérem a možná, pokud teda, už jsem zapomněl, jak se ten film jmenuje, ale zkusím ho najít a potom někdy třeba v srpnu se na něj podívám. Takže tohle můžete vidět na cestě v Indii. Měli jsme namířeno víc na sever, kousek pod město Palakkad. Přestože to bylo jen asi 150 km, cesta nám díky indické dopravě zabrala přes 5 hodin. Jsme odpoledne konečně dorazili na místo, odměnilo nás touhle nádhernou podívanou na rýžový pole. Další ráno začalo zajímavě, protože když jsme jeli, začal najednou proti nám předjíždět jeden bláznivý člověk na skútru. Vjel nám před auto a my jsme najednou měli volbu buď srazit jeho, no a nebo uhnout a najet na obrubník. A tak jsme raději zvolili tu druhou možnost. No, právě nás někdo vytlačil z cesty, najeli jsme na skok a totálně prasklo kolo. Takže musíme to nějak vyměnit teď. Takže super. Do tohohle jsme s tím kolem napálili. Po úspěšné výměně kola jsme vyrazili do dvou speciálních ášrámů, kde sídlí naši indičtí přátelé, který už přes 20 let jezdí i do Česka. No a my jsme teďka v jednom ášrámu a je to unikátní, protože tady jsme s tímhle joginem, který se jmenuje Sučeta. A on už víc jak 20 let jezdí i k nám do Česka.
A naposledy před 2 měsícema jsme se spolu viděli v Jablonci. No a teďka jsme tady u něj. A je to tady fakt pěkný. No a tomuhle říkám výhled teda z pokoje. To by bylo z naší návštěvy Keraly všechno. V příští části putování po Indii navštívíme stát Tamil Nadu. Uvidíme spoustu chrámů, divoký města i nejposvátnější horu na světě. Takže brzo opět na viděnou.